Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper. Z nového DLC Stranger Sins, my jdeme za Kloto, máme toho dneska docela dost, musíme pomoct Koukolovi, tady u Kloto. Musíme se dostat k Adamovi, pro klíče, a začneme teda tady u té staré čarodějnice. Hele, zeptáme se jí na pomoc s Koukolem. Nebo jestli by mohla pomoct Koukolovi. A jak se máš, zlatíčko? Co pro tebe stará dáma může udělat? Kloto, můžeš zbavit člověka hrbu? Aha, je mi líto, drahoušku. A ty jsi tak mladý. Nech mě se podívat. Ne u mě. Ty ne? Ježíš, díky starověkému bohu. Takový krásný hrobař s hrbem. Fuj. Věř mi, to nejsem já. Můj přítel chce vypadat jako všichni ostatní. On... Chápu. Vem si tenhle kouzelný svitek, ale budeš ještě potřebovat temný orgán. Temný orgán? Co to je? Jako bych jich neměl plnou skříň, ale dobře. Co to je? Jsou označeni starověkou kletbou. Možná si budeš muset spřátelit inkvizitora a zeptat se ho, jestli chceš znát nějaké podrobnosti. No tady se přesně ukazuje, takže jo, musíme donést ten svitek. Tady se přesně ukazuje, že tohle DLCčko je v podstatě jakoby zakomponovaný do té původní hry. Do té základní hry. Což musím říct, že je takový zvláštní možná rozhodnutí trochu od těch vývojářů, že máte hru, která je řekněme rok stará, nebo jak dlouho to bylo starý, když vyšlo tohle DLCčko. No počkej, ale jaký ten orgán potřebujeme. Rozhodnete se vydat DLCčko. Počkej, musíme jít za tím. Asi ne, Inquisitor, okay. Rozhodnete si vydat DLCčko, který je vlastně, hele, mrtvolo. Který je vlastně nenavazující na tu základní hru, protože většina lidí už ji má dohranou, kteří ji chtěli hrát, ale je součástí. Můžete ho vlastně hrát docela od začátku. Jaký orgán máme vzít? Hele, vezmeme všechny a bude. Tak, orgán. Okay. Počkej, je to jako, je to ono? Dark orgán? Dark brain? Dark... Možná je to jedno asi třeba, který uvidíme. Jo, že se rozhodnete vytvořit DLCčko vlastně, který si nejvíc užije asi člověk, který hraje tu hru tak nějak jako přímo od začátku, řekněme. A ne člověk, který už má dohranou, že? Nevím, to je taky zvláštní. Přitom oni nějak tu hru zase jako nepropagovali, jo? Jakože, že by nalákali novou vlnu lidí, kteří by začali hrát. Takže máme jít prostě normálně jako za Koukolem? Asi jo? Protože... No, a s orgánem. Ty úkoly, to je takový zmatek tady, to je hrozný. To je skvělý, ale Koukol je tam v noci a v noci není, takže já jdu meditovat a... My musíme jít ještě za obchodníkem mimochodem, jenže ten je až tady tenhle den a máme tenhle den a to je až tolik dní. Takže jdeme meditovat. Koukol na nás už nepochybně čeká tady, jo, tady je hrbáč jeden. Pojď sem. Hele, tady máš svitek od Kloto. Co jsi trval tak dlouho? Dokonce s mým belháním jsem to mohl zvládnout rychlejc. Hele, jestli se chceš zbavit toho hrbu, prosím tě, tak buď ticho a poslouchej. Mám kouzelný svitek, ale taky potřebujeme temný orgán. Temný orgán? To je jednoduchý.
Vybar si srdce, mozek, střeva. Srdce do toho dáme. To srdíčko tam musí být. Počkej tady na mě zítra. Já ho mám s sebou, ty vole. Já ho mám s sebou, já mám všechny orgány s sebou. Já jsem tady jak ty vole místní nějaký dealer orgánů. To fakt jako musí být. Ne. Yikes. Forever. Jestli mě ty koukole ještě pošleš zpátky a čekat další den normálně, tak ti ten hrb uříznu. Tady máš temný orgán, hele. Vem si ten... Co? To říká... Já? Ne. On mi ho dal? What? Vem si tenhle, před pár dny jsem ho odřízl, cože? On se čekáš, přeci to kouzlo. Ok, říkal on asi. Jsi si jistý? Možná bychom měli si promluvit o nějakých bezpečnostních opatření? Přečte to, lebo tě zabiju. Boom, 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 boom. Chci vypadat jako každý jiný. Boom, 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 boom. Chci vypadat jako každý jiný. Boom, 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 boom. Chci vypadat jako každý jiný. Sakra, něco se zvrtlo. Tvůj hrb je pořád stejdej. Ha, ale podívej se. Teď máš hrb i ty. Podívej se tamhle. Páreček hrbatejch veverek. Co? Nic takového nevidím. A už vím. Tohle kouzlo dělá to, že ty vidíš každýho, jako jsi ty, tedy s hrbem. Takže to iluze? Ne. Myslel jsem, že máš ti teďka hrby. To by bylo hustý. Takže jsi mě zklamal. Můžeš na ten krumpáč zapomenout. Hele, poslouchej, koukole. Co takhle pití zdarma v mý hospodě? No, Hrodrik mě do té svědě nepustí, protože bych vysračil zákazníky. Já jsem mnohem víc tolerantní k hrbáčům. No dobře, ale já nejsem tolerantní ke špatným hospodám. Hele, jestliže tam uděláš nějaký pořádný stoly a židle, tak ti dám ten krumpáč. Jo, takže jdeme dělat pořádný stoly a židle. Co to obnáší? Konečně jdeme něco dělat a nejenom chodit sem a tam a sem a tam a tam a sem a čekat a meditovat. Jej. To byla jak písnička od MIG 21. Bude to tady? Tady to bude. Myslím, že stoly, vím, to jsem někde zahlídl, že stoly musí mít látku na sobě, jako nějaký ubrus či co. Tavern, jasně. Počkej, kolik máme stolů? Raz, dva, tři, čtyři. Krát dva. OK. Takže osm látek. Já mám nějaký pocit, že to máme někde v truhle. 8 látek nebo něco, ale ono se to dá někde koupit taky. Otázka je kde. Takže to je 8 tohle, 16 těch... no tam těch, teď nevím co to je. Teď mám okno, ok, dobře. A 32 prken. Ok. Tak jo. 16, 32 a 8. Tak jdeme na to. Máme? Máme. Sweet home. A kolik toho máme? Ha. Ne, máme 31. OK. Čekaj, tak vyrobíme... Počkej, což je, kolik potřebuju? Já ty orgány bych mohl dát dopryč, že jo? A snad se na mě... Mumla nebude zlobit, ale... Dám je sem. On mi dal orgán. Proč on mi dal orgán? Já myslím, že já mám dát orgán. A to je jedno. A tahle hra občas. A ok, tohle potřebujeme pak tu síru a tohle to potřebujeme pak na další věci. Jedno tohle a kolik že to bylo? 16, jo. Takže 6 potřebujeme, 6 a 1. Ok. Uděláme tyhle.
Hele, zítra je obchodník, ty krásu, jestli to minu normálně, tak mě klepne. A jedno tohle. Já jsem si udělal minulý týden nějaký dopředu tyhle věci, takže tady byla trošku zásobička, tak není potřeba to dělat úplně dlouho. Kolik že jich potřebuju dát? Dva pryč, že jo? Jasně, a tady potřebujeme 32, takže dáme 3 pryč. Ano, výborná práce, matika. Látka. Někde tady musí být, někde jsem jí tady viděl, já jí viděl. Výborně, máme všechno tady. Je krásný. A to je všechno, že jo? Zítra teda obchodník, pojďme to vzít přes obchodníka, ono se nám to zase bude motat asi, ty úkoly. Pojďme to dělat postupně, protože by se mi to celý zamotalo. Myslím, že zmedituju, ale než to postavím, tak se mi určitě vyresetuje ten shooter. Asi jo. Já jsem teďka zmatený, protože jsem nedávno hrál WoWko zase, takže to je Teleport Stone, já jsem zvyklý na Hearthstone a v klasiku to mělo hodinu cooldown a tady to je mnohem kratší. Myslím, že se napíše kolik, což je škoda, ale je to mnohem kratší než hodina. Tak jo, penízky, tady mumla se činila, máme 3 plný hvězdičky reputace, to je krásný. Hele, tak může to upgradeovat, nebo to jako nemůžeme upgradeovat? Já to musím zbourat, to si děláš srandu, to si děláš normálně srandu. Vypadně, uní, tak. Ty jo, já z toho dostanu ty prkna normálně, recyklace. Akorát to nemám kam dát, protože máme plný bagl. Tak jo, jdeme to postavit. Lidi, počkejte, tady se teďka bude reorganizovat. Máme krásný polstrovaný židle, stoly s ubrusem, taky zdražíme pivo. Uměte, chci to postavit. No tak, uměte lidi. Tady se pracuje. Vy znáte práci? Tady celý den sedíte a chlastáte. Tak, to by bylo. Máme to zvednout na nějakou úroveň, anebo jenom vylepšit? Pane Koukol, kde jste? Hrbáči? Improve the tables in church. Tables in church. Church. Ok, tak to je všechno. Dobrá, takže budeme moci jít za Koukolem. Po tomhle. A jo. Cool. Máme něco, co... Ne, nemáme. Okay. Myslím, že nic nemáme. Kegerimu... Teďka aktuálně scháníme teda ten krumpáč a ty klíče. Ty klíče jsou od Adama, který nás vedou k těm vázám a k tomu obchodníkovi a pak mám takový pocit, že ono to ještě trošku zamotaný. A hrbáč Koukol nám dá ten krumpáč, který je první, takže si budeme moct minimálně určitě přehrát krumpáčovou scénu, ale myslím si, že to dneska dáme i s těma klíčema, bychom to mohli dát. Obchodníka teda zítra. Výborně. Snad už naposled jdeme za Koukolem. To už sem nechci víckrát. Za ním takhle. Hele, je to vylepšený. Tak, co pro mě máš? Mé služby na tebe čekají. Je to všechno? Nebo je to dost? Možná. Dobře. Nečil se tak. Tady máš ten svůj krumpáč. Yes, počkej, co on prodával, má ten meč a tu zbroj, že jo? Jo, jsme u něj kupovali ten super vzácný meč. Já nemám prozkoumaný, a on to dává červený jsou... Hele, červených máme, kolik máme červených? 2000. To je tak nevyvážený tohle úplně, nechápu k čemu, nebo proč to tak... Proč to neudělali jako vyvážení, nic, nebo... taky, jako co s těma červenýma, co s těma zelenýma? Co s těma? Tak to by bylo krásný. A teď půjdeme za obchodníkem. Až se teda rozední, protože je docela dost brzo. Jep, to teda je. A nebo si můžeme přehrát scénu krumpáčovou. Jo, přehrajeme si scénu krumpáčovou, protože on ten čas neuběhne, takže nám to... Teda, ježišmarja, já doufám, že ten čas neuběhne. Myslím, že ne. Myslím, že jsem si někdy všiml teďka, že neubíhá. Hele, tady máš krumpáč. Máš nějaký nápad, co mám udělat s tímhle krumpáčem?
Nemám. Jsem tak unavený, jsem tak hrozně unavený. Vždycky říká, že refreshed, že plný energie, když stane. O 2 roky později. Oh. Oh wow. My podaní. Bojovali jsme po mnoho let. A občané. Nikdo neviděl kus papíru s nějakými nápisy? Ne? Nikdo? Tak tady to máte. Pohané a jejich starověký bůh už nejsou. Nechť jejich pozůstatky zůstanou v bažinách. Válka skončila. Já, král Jove, vám všem děkuji. Jste svobodní. Počkejte, je zde ještě jedna věc. Musíme zničit starověký most. Pontife Lucie, ale jak budeme moci jít do země mrtvých? Nebudeme muset. Naše cesty povedou do nebeského ráje nového boha. No dobře, ale mohl by si popsat ten proces jako technicky? To je příliš komplikované. Popíšu to ve speciální svaté knize. Takže teď pojďme zničit ten most. Kdo mezi námi má tu kuráž? Kdo to bude? Opakuji znovu. Kdo? Čí víra je ta nejsilnější? Žabaři. Pohleďte na mě. Nový bůh. Obětuj tento poslední symbol staré víry. Na 3. 1, 2, 3. Oh wow. OK. To bylo spíš kladivo než krumpáč teda. To byla chyba. Velká chyba. Proč myslíš? Svatá makrelo. Pojďme se podívat na další. Ale každopádně ti chlapi Jove a Lucius jsou hustý. Z ničeho se dostali, to dopracovali až na krále a pontifa. Já to teda jo, stačilo povraždit pár lidí. Jo. A obchodník. Jej. A neposunul se ani den. To je krásný, akorát je stále noc, takže musíme ještě chvilku počkat, než se rozední. Jo, akorát by to sežralo veškerý rychlostní lektvar. To je teda ale otřes. No jako obchodník je velký ranní ptáče, teda musím mu znát. A já mu za to děkuji, nemusel jsem příliš dlouho čekat. Na zdar obchodníku. Hele, ohledně těch vás. Příteli, nemáš nějaké drahé vázy? No, naštěstí jdeš pozdě, prodal jsem je. Komu? Tomu podivínovi, v Čelaři. Jsem si jistý, že jsi ho tady viděl. Sakra, takže teď musíme za včelařem. Oni si nás přihazují jako horký brambor. Oni si nás přihazují jako horký brambor. Kde je včelař? Tady vlevo, myslím, že nikde ne. Tady měl být včelař. Jo, tady rozhodně to vypadá, že by včelař mohl být, ale není tady, protože ještě brzo. Včelař si dal teda na včas. Nebo na čas teda, takhle, na čas. A doufám, že má ty vázy. Vím, že jsi mluvil s Adamem. Poslal tě, aby mě zabil. A mé včely. Věř tomu nebo ne, ale jenom potřebuju vázy, které si koupil. Chceš dát Adamovi?
To chci? Aha, proto jsem je koupil. Věděl jsem, že Adam bude chtít. Přišel jsem na to, že Adam je sršní muž a přikazil jsem jeho plány. Nepřátelské plány. Je to blázen, ale potřebuji ty vázy. Máš pravdu, je to sršní muž. A tohle je tvá šance ho porazit. Co ti myslíš? Vlož otrávený med do těch váz. Adam ho ochutná a zemře. Výborný plán. Tak dosáhnu své pomsty. Ale bohužel můj hypertoxický včelí jed byl ukraden mým dalším nepřítelem, Digem. Čas si promluvit s Digem. Jo, zase mě poslali dál. Hele, Digu, pojď. Tohle tady nemáme čas úplně na tohle vybavování. Dej mi ty vázy. Hele, on tam má dort, tam měl vždycky. Okay. Ah. Vítej, hosté. Ochutnej tento božský dort, který jsem upekl. Vypadá lahodně. Z čeho je udělán? Z hypertoxického včelího jedu. Sladce smrtelný. Dokonalý způsob, jak... jak si udržet své hosty navždy. Páni, je to lákavý, ale... Kousni si. Nebo já kousnu tebe. To je můj svátek. A já jsem host. Nebo host, on je ten, kdo hostí. Potřebuji nový plán, ale hned. Jestliže to je tvůj svátek, tak pojďme hrát nějaké hry předtím, než se pustíme do toho dortu. Hry? Jak hezké. Budu Sfinga a ty budeš blázen. Poslouchej mou hádanku. Roste to na jaře a padá to na podzim. Teplota, jabka, listy. Všechny tři? Dáme teplotu, protože to je nejvtipnější. Hrozný, zkus znova. Tak dáme jabka, oni to budou asi listy, ale dáme jabka. Hrozný, zkus znova. Dorty? Listy? Hrozný, zkus znova. Dorty? Ano, dorty s včelým jedem. Hurá, vyhrál si celý dort. Super. A podělím se s částí se včelařem a vrátím se, abychom si zahrali další hry. Dobře, ale buď opatrný s tím chlapem. Je trošku blázen. Myslím, že je blázen. Okay. Sakra, abych si ho nespletl. Tady mám 14 jiných dortů. Nejedovatých. Ty pekla mumlinko. Jsou nejedovatý? Asi jsou nejedovatý, ok. A jeden jedovatý. Hele, včelaři. Počkej. Tak. Tady máš otrávený jedovatý dort. Poslouchej pozorně. Extrahuj veškerý jed z tohle dortu, smíchej ho s medem a dej ho do těch váz. Počkej chvilku. Všechna má pomsta bude sladká. Sršní muži. Připraveno. Vezmi si vázy a spěchej k Adamovi. Hurá, máme vázy, skvělé. Počkej, dvě. Měly by tři. Proč, když je ten úkol na tři vázy, proč dají na ten obrázek dvě vázy a ne tři? Taký. Hele, Adame, nazdar. Tady máš své vázy, Adame. Je v nich med. Neptej se proč. Ale radím ti, vyhoď ho. Nevypadá čerstvě. Foj, med.
Připomíná mi to úžasnou ženu. Cukrářku, která mě odmítla. Jako všechny ostatní. V každém případě, ty vázy jsou docela pěkný. Vítej do mého domova. Jej, u ní. Klíče. Tady? Ne? Na stole? Ne? Truhla. Jej! Řepa. Misky, kladivo. Berry juice. Nic zajímavého. OK. Tak, máme klíče. A pojďme rychle za Gerim. A přehrajeme si ještě jednu scénku. Ještě si přehrajeme tuhle scénku a bude to. Takže to jsou další dva artefakty. Pak on nám hodí další. A nevím, kolik mám ještě takhle těch koleček. Myslím, že tak 2-3 kolečka ještě takovýhle by tam měly být. Já jsem mohl jít dole, spodem. A to je jedno. By měly být, no uvidíme, co po nás bude chtít dál. Gary, hele, tady máš klíče. Smrdíš jako med. Odpočnul sis? Docela jo. Skoro jsem snědl digův otrávený dort. Je blázen. Nevěnuju mu žádnou pozornost. Co se děje? Ty mrtvoli tam. Už ne! Ne, prosím, jo, to je mučení. To bolí! Udělej to znova. Good news, everyone! Skvělé zprávy, Horadriku! Dnes je tvůj poslední... Dnes je tvoje poslední mučící hodinka, nebo poslední mučení. Král Jove rozkázal tě upálit jako kacíře. Díky bohu, aspoň se ohřeju. Tohle bydlení je trošku chladný, je to tady chladný dole, Luciusi. Hustý, v každém případě mám pro tebe nabídku. Raději, když abych tě hodil do ohně, nechám tě být biskupem a dám ti všechno, co bys kdy mohl chtít. Jen odpověz na jednu otázku. Kde je jejich tábor v bažině? Raději se stanu barbecue, než být tvým biskupem, Luciusi. Aha. Uvidíme, jestli tvůj smysl pro humor ti pomůže zítra, Horadriku. Takže Lucius je inkvizitor. OK. Možná přijde na řadu... Je mi to líto, že jsem nepřišel dříve. Nenechali mě. Slyšel jsem, že jsi k ním přišel a vzdal ses. Ale proč? Dobrý voják poslouchá rozkazy. Tak se tím nenech otravovat. Co chceš, Kreswolde? Co je nového? Represe, soudy, popravy. Pokaždé je to stejný. Každý den to stejný. Lidé jsou vystrašení. Někteří dokonce opustili město. A zombíci se objevili. Chodící mrtvoly se objevily kolem hřbitova. Jak úžasný nový svět, který jsme pomohli vybudovat. Horadriku, já... Sakra, nechci vidět, jak hoříš na hranici. Tak potom musíš jen zavřít své oči, Kreswolde. To je dobrý způsob, no. Okay. Můj. Ten červenoký muž mě zde držel po velkém výbuchu.
protože jsem řekl hrobařovi něco, co jsem měl zakázáno mu říct. Zajímavé. A co bylo zakázáno říct hrobařovi? Zapomněl jsem. Ale to je jedno. Tak jo, no. Takže potom mě zakopal a ty jsi mě vykopal. To je konec. Jo, mám pocit, že jsi přeskočil pár věcí. Jen jsem chtěl říct, jak tam byl ten inkvizitor, že by bylo docela zajímavý. Počkej, Lucius je pontif vlastně, že jo? A nebo to pontif právě? No to je jedno. Jestli tam bude ten? A to je moc dávno. Had, víte co, jestli tam bude had, jestli víme, kdo bude had, kdo se stal hadem. Uvidíme, možná to zjistíme při nějaký nehodě, že jo. Jim schořel ten barák vlastně u toho, u toho vršku čarodějnýho. To je možný. Každopádně, to je něco, co uvidíme, možná, až někdy příště. Pro dnešek je to totiž všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper pro z nového DLC Stranger Things a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.